tebe přijde mokrej den. Nevycházej ze srubu moc ven. Zamkni prachy do stolu a usrkávej kofolu, a nebo se zas vrátíš za týden. Zalídruj se, ať máš chvíli klid, ať nemusíš někde v koutě být. Nacházíme se v legendární hospodě u Tatry. A já bych vás chtěl tady přímo požádat o podporu nového alba Roman Pokorný and Vampiry Volá. Je to album Blues Revoluce, na kterým jsem zhudebnil Vampiry texty. A momentálně na Hit-Hitu, který budu velmi rád, když album podpoříte. Je to fakt, si myslím, povedený písničky zpěvný. Nebojte se, není to jazz, jo, je to v podstatě v intencích nebo v mantinelech jako tvorby bratří Rivolů, takže jsou to písničky a texty jsem si vybral takový, aby se i mě líbily, aby mě něco říkali, takže jsou i některé texty jsou civilní. A ten první text Blues Revoluce, to byl úplně nejprvnější Vampiryho text, který napsal ještě na vojně v roce 1957. To je titulní skladba alba. Co bych vám ještě k tomu řekl? No, těším se, až to bude za mnou, protože to bylo hodně náročné. Tato deska hodně stála nervů, peněz a úsilí, takže prosím, držte mi palce. Posílejte penízky, ať se můžeme radovat všichni. Zlej den. Kamarády zrádný, než se smíří s vychlastanou duší, do hlavy ti zatraceně buch a buší. Zlej den. Thank you.